si něco říct, že ti něco dlužím a fakt nedlužím ti nic. Že prej si nám vymyslel nějaký dobrý track, to se děje asi zdálo, nebo ti to někdo řek. Hele, mladej, zkus taky trochu myslet, nemrhej mu čas, co já si toho vyslech, ty nejsi jeden z nás. Ty ses jenom připlet, tak koukej, musí spadat, hele, hlavně rychle. Na tom Hemru a pojedeme 4 série 12-15. Co si myslíš, že ti k tomu řeknu? Budeš se divit, ale neřeknu ti nic. Ještě jednou něco takovýho zkusíš a já si tě najdu a bude trochu hic. Prostě sklapni, bude vole líp. Už se někam schovej, nebo ti zapnu zip. Z gumovýho spacáku nebudeš slyšet řík. Já po tebe budu, budeš mít ze mě tík.
Klasika Leg Press. Dvě série po 20, dvě série po 15. Yeah.
ten kivadlo, hlavička a 7, 2, 2 po 15, teda 2 po 20, 2 po 15. Zakopávání zase 15 až 20 opakování. Takže zase do mrtva. Pojď, papi.
toho vyřízená. Tréninkový pozdrav ještě. Přesně.